Vítejte u nového zářijového videa. Máme 2. září, normálně je to znát na počasí. A máme tady toho opla, co jste viděli v minulým myšmaš vlogu, který se dozoroval. Teď si kupující alias fanoušek přeje, aby jsme auto dali do pucu, udělali technickou a tak dále. A dneska se podíváme na ty věci, které jsou důležité pro STK. Pustíme si intro a jdeme na to. Důležité věci pro STK jsou právě tady a jsou 2, respektive 3, ale jedna tady ještě není. Jedna z nich je brzdový třmen. Koupili jsme TRVčko, krásný, vyzkoušený, ověřený. A druhá věc je samozřejmě světlo. To tady nebudu rozbalovat, ale tady to světlo máme. Mokrý zevnitř, je zamlžený zevnitř, špinavý zevnitř, nesvítí nám žárovka, typuju kvůli vlhkosti, a majitel se rovnou rozhodl ho vyměnit, což je asi jediná správná volba, s tím, že je tam dilema, jestli to druhý, který teda je v pořádku, jenom trošku zašlý, protože už bylo lakovaný, jo, leštěný a lakovaný, nevím, jestli to vidíte, tak je tam otázka toho, jestli to nebude vypadat blbě. Já si myslím, že ne, že tohle světlo rozleštíme a tak nějak nám splyne s tamtím. Nicméně pořizovací ceny nejsou žádná tragédie. Myslím, že se světlem jsme se vešli do 4000. Nechci kecat, ale asi jo. A se třmenem jsme se vešli do 2000. S tím, že je podezření teda na levej zadní, nebo je to skoro jistý. Ta třetí věc, která chybí, je rozdílnost pneumatik vzadu. Samozřejmě, že by na STK mohl někdo přimouřit oko a typuju, že by si toho ani nikdo nevšiml. Nicméně tady je nějaká funglovka, kontinentálka, ale na zbytku auta jsou úplně jiné pneumatiky. Jo, tady je nějaká 2018 s krásným vzorkem, ale bohužel je prostě jiná. Ten vzorek je taky dost zásadně rozdílný, takže to se objednávaly 2 nové zadní gumy. No, ale ty ještě nepřišly, i přesto, že byly skladem, takže jsem zvědavý, protože byly za super price. Já jsem si k tomu rovnou objednával pneumatiky na Mercedes a na Kiu, funglový zimáky, takže tam byla velká investice. No, ale my si teďka to auto zvedneme a celkově si ho prohlídneme ze spoda, protože při koupi na bazaru nebyla možnost zvednutí, dalo se po to pouze prostě jenom zakleknout. Takže se podíváme, jak to tam vypadá. S tím, že ještě víme, že nám někde funí vejfuk. Kvůli tomu se teďka rozsvítila kontrolka motoru. Já už jsem si zkoušel odpojovat lambdosondy a tak dále. Ale všechno to hraje na to, že to je kvůli té díře ve vejfuku, protože nám to klame lambdu. Ale lambdy fungujou, takže spadl mi upřímně kámen ze srdce, ale lambda sondy nejsou prostě nic, za co já vám ručím, protože lambda vám může po tom, co 2 roky auto stojí v bazaru, tak ta lambda může odejít právě třeba při takové 2., 3., 4., 5. jízdě, tím, jak byla dlouho studená, najednou se ohřeje, praskne keramika, cokoliv a je po ní. No, co bychom ještě tomu takhle řekli zvenku? Asi nic, jedeme nahoru a mrkneme na to teda ze spoda. Jo, něco nám tlouklo tady. Tady jsme to viděli na stabilizační tyčku, protože tlumič vyteklej není, pružina prasklá není, takže jestli nějaký čepík nebo horní uložení nebo tyčka, uvidíme, vyzkoušíme. Možná bych mohl vyzkoušet hned jenom takhle vůličku, jestli nějaká není. To je zamčený volant, jo, abyste si nemysleli, že to má takovouhle vůli. No, ale takhle to vůli nemá, já si myslím, že klepe jenom stabilizátor. Horní uložení, to ani není padlý. Takže to bude v pořádku, jdeme nahoru. Tak, já jsem si auto prolez a musím říct, že je v mnohem lepším stavu, než jsem osobně čekal. Vezmeme si to pěkně zepředu dozadu. Já jsem tady zkoumal, jak dobře půjde sundat nárazník, to bude sranda kvůli světlu. Jsem zvědavý, jak to v Oplu mají vymyšlený. Opel byl odjakživa takový poměrně jednoduchý auto,
Ale obávám se, že Insigne nám vyvrátí tyto domněnky, nicméně na to se podíváme hned potom, co si auto dáme zase dolů. Když půjdeme ze spoda, uděláme si takovýhle celkový pohled na auto. A je to dobrý, je to dobrý. Měl jsem z toho strach, je teda jediná věc, tak nemůžu najít to klepání z té přední nápravy. To mě trošku děsí. Máme tady samozřejmě elektronický podvozek na stejném stůlu jako u mýho Mercedesa. Tyčka ale je v pořádku, já si ještě vyzkouším potom na zemi, ta se zkouší líp. Vůle ale nikde žádná není, takže uvidíme. Uložení ramene taky v pořádku. Motor krásně suchý, čistý. Další věc je, že tady vlastně nevidím, kde může foukat ten vejfuk. Jako na tohle je zlatá nafta, protože máte všechno černý. Ale to si potom taky ještě nastartuju a zvednu. Nicméně podlaha Prahy za Prahama, všechno čistý, neschnilý. Dokonce jsou stříkaný dutiny, co jsem takhle šahal někde, tak je to mastný. Vejfuk, odsaď dál, úplně v cajku, odsaď někde to prostě fučí vepředu, 100%. Kardan bez vůle, absolutně, to je taky dobře. Tady co, tak akorát vohnilo teda tohle, ale tohle sto a zadní náprava, to je prostě to, jak to 2 roky stálo na prodej. A jelikož prostě zadní náprava je obyč plech, tak je jasný, že to takhle celý vorezne, ale to není žádný problém, to je jenom designová záležitost. Není to karoserie, což je jako nejdůležitější. Jo, jinak jsou tu zákoutí, který by chtěli ošetřit. A asi se domluvíme s majitelem, že bychom domů ošetřili. Tady nad tím normálně plastová nádrž, jo? Tohle je jenom plechová ochrana, takže to žádný problém není. A tady máme elektroniku k zadnímu diferenciálu, poloosy v pořádku, pružiny v pořádku, koncový tlumiče jako nový, ty jsou pěkný. Ještě originál GM, koukám. Jinak já nevím, jestli z předchozího vlogu víte, máme rok výroby nějakých 2009, myslím. Tadyhle budeme řešit ty brzdy, vidím, že třmen se nám vrací na ručce, ale nebrzdí nám. Takže tam bude problém v tom, že bude za tuhlej pístek, nebo nám to nebude jezdit tady v čepech, sundáme kolo, uvidíme. Zadní tlumiče taky nejsou vyteklý, jak je ještě originál. Ale i to auto se celkově chovalo hrozně dobře, teda na to, že to jezdí na těch 20, tak my jsme tam v té Praze jeli po takových kostkách. A musím říct, že jako pohodlný jak pes, na to, že by to mělo být sportovní, ještě na 20, na nízkoprofilech, tak jako bomba. Jo, jinak tady vidíte rozdílnost těch gumách. Že to je jiný. Škoda tady tý, no. Jsou pěkný. A já jsem koukal, jestli by se nedala sehnat úplně ta samá jedna, protože tady to je prakticky zánovní vzorek a bohužel nikde jedna nebyla. A když už jsem je našel, i přesto, že jsou to, že jsou vyrobený, teď nevím, kde jsem na to koukal. Ne, to jsem našel vlastně na netu. Oni tady vlastně neměli číslo. No myslím, že jsou rok a půl, nebo rok starý, tak když už jsem je našel, tak jedině 2 kusy, neprodávali po kusech. Jo, vedení všechno je nový, krásný, hezký. Tady to je jako hrozně zajímavá záležitost od toho Opla. Tohle sto. To je takový jako s prominutím šíleně amatérský, tak kdybych to udělal já doma, jo, to uchycení těch plastových práhů. Jako takhle kvůli tomu vohnout ten plech a takhle to tam najebat, no. Ale jako jinak jo, jinak se mi to líbí. Nicméně, my se teďka nebudeme zaobírat ničím jiným, než je ten přední nárazník. Což, vidím tady nějaký šroubky, potom mě zajímalo, jestli tady to je uchycení nárazníku, nebo je to jenom výstuha. Tadyhle máme nějakých pár čuplíků. Tady asi tenhle sten asi nemusím. No, pak to drží podběh, že jo, samozřejmě. Tady. No a ze zhora. A uvidíme, jestli to nedrží ještě někde tady, ale jako vypadá to až pofidérně jednoduše, čemuž vůbec teda nevěřím. Takže já si jdu vyšťochat tu těch pár cvočků, co tady je, a šroubečků. A uvidíme, jak se hneme potom ze zhora. Tak, já osobně pochybuju, že by stačily jenom tyhle šroubky. Nicméně vycvaknout by to mělo jít. Tady taky.
A už teď cítím, že nám to tuží někde tady uprostřed. No, ještě jdeme nahoru. Ježíš, co ten telefon dělá zas. Bože můj. No musíme se to ještě zvednout prostě. Že ten telefon spadne, já si pod něj dám mikinu, aby spadl měkkýho aspoň. Když už. No, možná to vypadá, ty dva šrouby se jenom povolí. Má to na jíždečku. Ještě si odpojím lahovku. To je to. Tak. No. Myslím, že ten nárazník je teda vymyšlený jako. Hele, jak jsem říkal, opl je jednoduchý. Tady je takováhle to, takže jenom povolíte šroubu, musíte ani vyndávat. Krásně to z toho sjede. A fakt jako easy peasy. Některé auta se mají od levných automobilek co učit, upřímně. No, nicméně jak to vypadá tady. My máme krásně za to sání, zaizolovaný. Tudy si to saje. Takhle ty ho vymyšlený pěkně, jo. Moc hezký. Krásně zaizolovaný. Až krásně k tomu filtru, tady vyvedený, a šup do filtru, bomba. Moc hezký, to se mi líbí. Tak a my se jdeme kouknout, jak je přichycený světlo. Ještě tady koukneme na chladič klimatizace, což je tento. A ten vypadá, že je absolutně v pořádku. Tadyhle má nějaký neduhy, ale nikde nevidím žádný fosfor nebo něco. Protože nám klima spíná, ale nechladí, já si myslím, že bude prostě a jenom prázdná. Takže se doplní. No, je to tady na skládání jako docela hustě teda. Cooler zatím, chladič na vodu. Pěkně, hele, světlo. To bude muset utališit ta nárazníku dolů. To je přinejtovaná, no to je skvělý. Ne, není, tadyhle je zobáček. Aha, tak to je dobrý. Šroubek 1, šroubek 2 a šroubek 3. No tak easy peasy opět. No, jako jo. Tady někdo zapomněl dát šroubek. Někdy v minulosti. A tady na druhé straně nám nedržela tato najížděčka, ale ona je v cajku. Takže buď lépe zacvaknout nárazník, anebo jo, přední zadní nárazník je měněný, lakovaný. A zobáčky jsou také v cajku, takže jenom si pohrát s tím, aby to lícoval. Jo, jestli to je nějaká druhovýroba, tak tomu asi rozumím, to je vždycky problém. No takže další dobrý zprávy ve výsledku. Asi zupa. Tak jo. Všechno bliká. No, ale by je to fakt hodně do očí. A nejsem si jistý, jestli tohle dokážeme rozleštit tak, protože už tady má ten popraskaný pigment, no. No.
Je. Hoří. Tak, já už teďka nevím, kde jsme s tím Oplem skončili, protože já měl asi pár denní pauzu, protože vím, že jsem chtěl dělat ten zadní třmen, nakonec jsem se jim vyprl a objednávali se pneumatiky. Pneumatiky už přišly, dámhle jsou, ale právě, že byl problém s dohledáním vůbec nějakých gum, který by byly skladem, a dvakrát mi zrušili objednávku a nakonec poslali úplně jiný teda, ale jsou dražší, ale buďme rádi, že vůbec jsou, protože prostě ty dvacítky normálně nešly sehnat za rozum, jo, snažili jsme se za rozum. Takže já jsem se dostal až teď znova k tomu, mezi tím se tady děli jako mnoho úplně jiný věci. Novinky, auto bylo zamčený, baterka káchn, já doufám, že po ní není, uvidíme. A já jsem si sundal ty zadní kola a mrknul na ty zadní třmeny. A chvíli už jsem se lekl, že to bude druhým třmenem, ale není to tak, protože tady ten je nějaký seklej a má hrozně dlouhý chod, než začne zabírat. Jo, na druhé straně ten třmen stačí, aby šel o takhle milimetr nahoru a už brzdí. A tadyhle nám jde prostě takovejhle kus, proto ten dlouhý chod té ručky. Jo, jinak on se hejbe takhle, já ho vidím, že jako vodítka jsou v cajku, ale bude podle mě za tuhle na pístku, nebo bude ten pístek nějakým způsobem vyset, nebo prostě něco je tam 100% špatně. Takže my ho tady máme. Takže si ho rovnou vyměníme. Kole já odvezu na přezutí a pak konečně auto může jet na technickou s evidenčkou a teprve potom se budou řešit ty ostatní věci, které nejsou pro technickou důležitý a neměly by ani vliv, ale my potřebujeme auto mít přepsaný, aby bazar to měl z krku a majitel to měl z krku. Takže já si povolím třmen, co to pro mě znamená, to pro mě povolit hadičku, tuhle, vycvaknout si lanovod, třmen povolím tady a někde v dílně, tam mám už novej. Nevím kde, protože od té doby fakt se dělo jako moc věcí. Tady asi, vidím TRV. Ještě si ho jenom porovnáme. Jo, to je on. Jestli je to opravdu on. Tak. Táhlo, velikost, jednopístek. Ozdušňovák, důlek, přívod hadičky. Je to stejný, zaplet pánbůh za to, protože nebylo taky jednoduchý ho sehnat. Takže se pustím do výměny a tady není co bych točil. Jo, jenom říkám, je dobrý, když mi povolujete brzdovou hadičku, by vám nechcela kapalina, si buď zaaretovat brzdový pedál, osedačku, anebo když věříte hadičce, tak si ji můžete normálně skřípnout. Tady jsou ty hadičky dost pevný, řekl bych, že takový jako sportovní, takže tady si jenom zabrzdím ten pedál a víc to řešit nebudu. A hlavně ta výměna proběhne fakt rychle, takže já si ho nejdřív ten třmen celý povolím a pak si nakonec povolím tu hadičku. Jo? Tak jo. Tak jdeme na to. Tak, brzdový třmen hotovej, nasazený, šlo to krásně. Opravdu ten pístek byl nějaký zvláštní, takže si myslím, že až to ozdušním, tak bude po problému. Nicméně na ozdušnění já se dostanu, až přijdou gumy. Protože tady teďka nemám druhýho člověka k sobě, jak by se mi to dělalo na prd. Takže zatím tak. No, sice nemáme červený třmen, a to už když tak majitel, myslím, rád dopatlá, protože kdo si koupí jaký auto, tak přece auta musí mít rád. A takováhle věc pro něj bude spíš zábava, než prací, jestli ho donatře. No, a já jdu teďka poskládat ještě přední nárazník, to už vám točit nemusím. Přesto viděli tu demontáž a budeme čekat na pneumatiky, až se přezujou. Tak a tohle video je roztočený tak jako po hrozně dlouhé době. Je to takový sekavý, protože mám hrozně povinností a tak dále a na tohle auto všechny věci chodí nějak pozdě, pomalu a táhne se to, tak jsem zase nedotočil závěr. Tak vám ho tady dotáčím, já tady video edituju akorát při streamu, takže takhle tady funguju. Nicméně auto se vám ukáže v dalším dílu, jakmile přijede z technický, tam si ukážeme, co na technický třeba našli, nenašli. Budeme tam řešit nádobku na vodu, to druhé světlo, foukání toho turba, prostě komplet to auto, aby už bylo v cajku ready, novej majitel sednul a spokojeně jezdil a užíval si tuhlestu motorovou slast. Já vám moc děkuju za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že vás bavilo. Musím teď dodělat ještě pár aut, ale budou to takový fofrovky a hned potom zpět k Fakoři a já doufám, že mezi tím, než ty auta udělám, tady pro mě kamarád udělá tu službu, že hlava bude snížená,
motor opískovaný, očištěný a že budeme moct začít skládat. Díky moc, děkuju za podporu, členství, nezapomeňte si dát odběr, všechno najdete v popisku videa pod videem a ještě si na závěr pustíme reklamní spotík, jak jsem slíbil na konci videa. Tak se mějte krásně a příště se neviděnou. Tak se mějte krásně a příště se neviděnou. Čego. Veškeré náhradní autodíly a oleje skladem na mroauto.cz. Bezkomprese se stalo ambasadorem značky olejů PMO. Objednávat můžete na mroauto.cz. Tak tohle je stylový motoristický doplněk. Kovový rotující hodinky se vzorem různých alukol. Můžete si vybrat až z 10 různých designů. Odkaz pro objednání a slevový kód nalezneš v popisku videa. Služba Autotracer od společnosti CBIE vám nabízí prověření historie vozidla pomocí VIN kódu. Se slevovým kódem bez komprese získáte 100 Kč slevu. Ověřte si pravost najetých kilometrů nebo například pojistné události. Kompletní historie vašeho budoucího vozu. Zkontroluj si auto.cz. BB Company. Autofolie, celopolepy, leštění světel, homologovaný zatmelování, skel, nano ochrany vozidel a vše kolem designu vašich miláčků. Veškeré potřebné odkazy k těmto službám najdete v popisku videa a my už se vracíme zpět ke sledování.